Nesprávná autosedačka anebo špatná velikost znamená menší ochrana při dopravní nehodě. I když jezdíte opravdu opatrně a dodržujete veškerá bezpečnostní opatření, bohužel nikdy nevíte, kdo jede naproti vám. Pro novorozence vybírejte sedačku z kategorie do 13 kg. Ačkoliv se na trhu pohybují také sedačky s rozsahem od 0 do 36 kg a mohou se zdát jako univerzálním řešením, obecně se nedoporučují, protože v tak širokém rozpětí bývá nutno přistoupit k mnoha kompromisů ze strany výrobců. Čím menší rozsah, tím lepší ochrana. A trojkombinace, těm se také radši vyhněte. Hledejte značky, které provádějí důkladné a bezpečnostní testy. Například společnost Thule, konkrétně tenhle Thule Maple z bázy Alfy Isofix, získala v roce 2024 ta nejvyšší hodnocení v testu autosedaček. Nárazy v rychlosti až 64 km vpředu, z boku, ergonomie, snadná instalace, materiály bez škodlivin, všechno obstálo. Prostě Thule Maple s Alfy Isofixem tak představuje bezpečí, spolehlivost a ergonomii. A vy si tak můžete vychutnat klidnou jízdu.